Já vás vítám v dalším videu a dneska tady máme opět aktualizace. Máme středu docela po dlouhý době a jsem teďko nenatáčela aktualky ani vlastně nic jiného. Důvod je zcela jednoduchý, prostě jsem na to neměla náladu, chuť a nechtěla jsem, aby to video prostě vypadalo nějak otráveně nebo prostě nechtěně a tak dále, protože prostě nechci dělat něco, co mě prostě nebaví. To je prostě asi každý nechce dělat to, co ho prostě nebaví, a jakož já natáčení dělám z důvodu, protože mě to prostě baví, tak jsem si dala takovou pauzu, než teda jsem se vrhla teďko do toho natáčení, takže se když tak moc omlouvám, možná takovýhle pauzy budou větší, protože něco řeším a prostě necítím se úplně v pohodě a nechci, aby se to otáčelo v tom videu, takže tak. A dneska nám teda přidali Akauteky? Já nevím, je to remake jejich, jestli se nepletu, doufám, že se nepletu. Ty minulý aktulky já jsem nenatáčela. S tím, že já se teď bojím, že nemám kvůli tomu ten jeden quest, který teď tady bude. Já jsem ho teda měla roztočený, měla jsem roztočených 10 minut, to se přiznám. Že jsem to chtěla zkusit natočit, ale prostě, když jsem to chtěla dotočit, tak opět prostě přišel někdo domů a začaly se řešit různé věci a prostě ve zkratce jsem nemohla a pak už jsem fakt neměla náladu a šla jsem si radši zahrát něco jiného svýho. Takže to se prostě omlouvám, ale to video by bylo akorát špatný, kdyby to bylo takhle, takže tak. A myslím, že tady jednoho máme. Ne, to je Traken. Dobře, Natko, co? Pojďme nejdřív zkusit to, že poznáš ty koně, který to mají být, ok? Tohle, asi, hele, Karol. Čau, Karol. Možná Karol i natáčí. Proč má tady takový flek? Ježiš, to je grcka. Teda, co? Vypadá to trošičku... Dobře. Ale je to Akalchen. Dobrý, trefili jsme se do koně, v pohodě. Akorát musím říct, že teda tady ten koník se mi úplně nelíbí. Ne, tohle není koník pro mě, protože já prostě nemám ráda takovýhle flekáč, jakože jo, některý jo, nebo prostě jako určitý, ale prostě tady ty se mi fakt nelíbí. Takže to se omlouvám, to není úplně pro mě. A co pak máme tady? To je další Akaltek. Ne, tady Traken, dobře, proč vypadají stejně? Vypadají strašně podobně, nebo takhle aspoň jako z dálky, vedle sebe byste určitě poznali rozdíl, ale jako takhle se mi jinak strašně pleto. Ok, tohle už je trošičku něco jiného. Dobře, tohle už je koník pro mě, akorát teda nevím, kde ten kůň má jako hřívu, to nevím, jestli jako bug, nebo co to je. Já jsem upřímně neviděla ani ty trailery, jo, takže fakt nevím a vypadá to zvláštně, proč nemá normální hřívu, to jako k tomu patří, nebo to měl i ten minulej? A jo, oni nemají hřívu, nebo jakože mají tak se stříhanou prostě hodně. OK, dobře. Škoda, tady je moc lidí, počkejte. Nebojte, ignoruji, já si lidi vyndávám, takže se bát nemusíte. No je hustý, ale to kolečko, to je jako měsíček takový. Ta barva je svým způsobem trošku jakoby nepřirozená, ale upřímně já tady to, mě se tohle strašně na sesku líbí, protože mě kolikrát i vadí, jak sesko se strašně hrne do takového, že až moc chtějí, aby to vypadalo reálně, mi kolikrát přijde, že už se přesunuli spíš na tenhle styl, ale do té grafiky mě to upřímně jakoby moc nesedí, protože prostě má to být malovaný, protože tak si to prostě vybrali, tak dělej a dělej malovaný prostě věci a ať se necpou do reality v podstatě, když prostě máme malovaný styl. To je už ten záběr do filmu, takhle nice. Tady jak má ten flíček. Dobrý, tak, tady máme jednoho, já nevím, kolik jich má bejt. Zjistíme, tady ještě vidím tohle, nebo to není, to je Lusitan, to se... Natko! Come on! Ne, ale má bejt takovej někde. No, vedle něho je ty... To prostě, vidíte, jak se skodělá úplně jedna a ty samý koně a mně se to prostě plete. Člověk, který to prostě nehraje, jako jsem já to vlastně už jenom natáčím, tak prostě v tom nevidíte rozdíl. Já myslím, že bude ve Forpintě. Lusitani, to už poznám, to je Traken, nebo co to je? Hanover, dobře. Vedle, 850 tady, to teda není hrozně, není tak strašný. Jo, ve Forpintě a dva jsou tady. Dobře. A jinak nejsou další, takže jsou jenom tady ty tři. A asi budou další možná i od 13. levelu, jasný, nepotřebujeme reputaci, jasný, no, to jsou nějaký ty suity Bucks King, nerozumím, ok, to není pro mě. Pojďme se podívat to furt pintý, jasně. Many months later. Tady, a mám to, pojď. To víte, člověk, který už nehraje, tak nemá to nastudovaný. Já třeba teď hraju hodně Guild Warsy, dvojky,
který jsem teda jednou streamovala, byl to taky nepovedený stream, určitě bych se chtěla vrhnout na nějaký lepší. A, book. A proč? Už je to tak, kdyby to někdo pofusal. Ne, dobře, necháme to být, možná to je jenom book u mě, nevím. A ty, ježíš, ten vedle, ten je nádherný, ale my se teď zajímáme o něho. To je, ty máš toho novýho, nebo to je zase něco, to je nějaký traken, nebo co to je? To je ten Akaltek, akorát má s dlouhou hřívou, protože... jakože je to zajímavý, já nevím, jestli tady ten kůň není na mě až moc světlej. Protože já mám ráda světlý koně, což určitě víte. Sedím nad tmavým, tak mám ráda koně světlýho koně. Nechápeme se. Ale to, že má modrý očka, to je pěkný. Akorát je to mega divný, jak to nemá hřívu, tak ty oči, jak jsou malinkatý, jsou prostě hrozně daleko od sebe. Tak to vypadá strašně vtipně. Kde je ta holka, která má, no děkuju, tak Siri. Hey Siri. No, ona to nevypadá ani dobře jako s tou, počkej, nehybej se, s tou jakoby dlouhou hřivou. Kuk na mě. Dobrý, pohodě. Já nevím, líbí se mi, nelíbí se mi. Je to, já nevím, jestli mám přesvícený monitor, anebo fakt září jak žárovka. Ahoj, Natko. Nejsem uchyl. Bude dobrý, Vando. Takže nám postačila tady náš model. Nám tady zapozoval a... Bych potřeba, aby mě tam někdo dovedl, protože mě jakoby nesvítí a já nevím, jestli se má... Nevím, jestli se má jakoby najít tam. A v Greendale, dobře, já jsem myslela, že... Takový to, když doufáte, že ty lidi tam půjdou s váma a řeknou vám, kde to je. Vůbec nevím, jestli se teleportuju správně. Ale vadí to? A few moments later. Mm-hmm, to byl přesně záměr, přesně jsem sem chtěla. jo, jsem portla jsem se sem na poprvý, kdybyste se ptali, že jo, tak přirozeně. Víme, chápeme. No, mělo by to být někde v Greendaleu, ale kde to nevím. A já se bojím, že ten quest prostě nemám. Tak zkusíme najít. Podle fotky je to tam... Kde tak? Ne, to není ono. Je to prostě na tenhle styl, ale... Tak to bylo mě, protože jsem prostě vědět. Předtím, abychom to mohli zahrát ten mini quest, tak potřebuji starý, starý svůj svůj starý, což je logický. A musím to quest, kde jsme zachránili se spondory, ale nevím, kdy mini. Co to tady mám? Kde to? Co? Kdy a proč ne? OK, mám moc ráda Greendale, kdybyste se ptali, je to taky přehrný místo. Když ho tady najdete, hned tak potřebujete. Nikdy tady nebudete bloudit, taková matka, která... Přesně nevím, kam je. Ten quest bych měla mít prostě někde... Come on. Aha. Prostě si bude vážnou, tady se má zpívat. Takže ty jsou lidi, tady mám moc lidí. Tady někde. Ne. Snaha byla asi. Ne. A mám ho. Pohoď. Jasně, normální lidi půjdou po cestě, ale ne, Natka proběhne celý les, aby zjistila, že je to u cesty. Proč? Tak já nevím, jestli to uslyšíte snad, jo. Mně to zní jak Sia. Já jsem teď poslouchala hodně Siu, tak... Ne, tak teď už ne, ale z dálky to znělo jak Sia. Já se omlouvám, že do toho nemluvím, ale nechci to rušit, abyste to jakoby slyšeli. Ok, zajímá mě, kdo to zpívá. Lisa, jsem moc ráda, že ji vidím. Tu je ten nový kůň, ježišmarjo, to je ten skvělý kůň, který je v aplikaci, je mega trstý, protože má modrý proužky. Myslím, že si ho pořídím asi. Jasně, neboj, pohodiče. Ne, mě se zajímá ten kůň, ne tvoje písnička. On prostě přijel, jo. To je roztomilý. No, kde je jeho maminka? OK. Of course! Tak jo, nemím pomoct. Klasika. ten starší je strašně zvláštní, takhle jak vypadá. Pojďme mu pomoct. Klídek, hochu, mají modrý oči. Že jo, že má modrý oči, že umí. Ukaž. Jo, asi se ho pořídím. Je v aplikaci teda, já nemám místo v aplikaci, takže... teda v aplikaci co? Nemám místo v telefonu, ale to se nějak poříží.
A stáhnu si aplikaci. Pohladíme hodnej molly. Tak. Can you feed him, staršeň? Aha, dobrý, pohodě. Asi jsem to úplně neměla házet na chudáka staršejna. To nebyl dobrý nové. What do you mean? Dobrý, v pohodě, bracho. Did you find anything? Blablabla, to je spíš kecačka, jo. Já se to nechci číst, já jsem musím měla. Já teď čtu všechny questy v Guild Wars. A tam jsou takový slovíčka, který prostě jsem se fakt neučila. Prostě, já nevím, to je nějaký příklad. Já teď mám vedle sebe, mám vypsaný, kde je můj koník, tady není, dobře. Mám tady vypsaný slovíčka, který jsem jakoby nevěděla, když jsem si četla příběhy na Guild Warsech. A musím přiznat, že jich je docela dost, jenom za tu chvilku, co jsem to vlastně dělala. Ale aspoň konečně se učím angličtinu, protože tady ten rok vlastně jsem, mám učitelku, která prostě neučí angličtinu, nebo jako prostě vlastně je to složitý, takže moc jako jsem se za ten rok vlastně s angličtiny nenaučila vůbec nic, co bych nevěděla ze základky, takže aspoň to teď dělám takovýmhle způsobem, že se teda překládám slovíčka a tak dále. Takže tak. Já vám to asi stihnu, když tam doběhnu, protože to nebude nic zajímavého. To je ten zelený outfit, jak tady měla nějaká holka, nevypadá tak špatně, a tady nemám ráda zelenou, ale jak všichni jedou, ne? Jak tam nejsou vidět žádný animace, okej, okay, tak to bylo zajímavý. Já doufám, že na tohle nebudu mít copyright strike, to bych docela dost nerada. Jak z toho, to je hustý. Starbreed? Just like you, starší, já jsem si říkala. Hustý. Tak to chci rozhodně. To je prostě rasa, co je Starshine. Takže prostě bude... bude mít nějakou určitě sílu. To je hustý. Why not, to já si nechám líbit. To já si koupím asi teda, no. Seženu to nějak z aplikace a bude. Ok, a to je teda všechno asi. Vypadá to, že jo, máme tady novýho teda koníka. Nevím, kam zmizel, ale záleží na tom. Asi ne. Já vám teda strašně moc děkuju, že jste se podívali na tohle video. Určitě budou další videa, nemusíte se bát. A nevím, jestli jak tady všichni naběhnou. Všichni zdravím, co jsou tady. A jo. Já teda děkuju, že jste se dívali. Doufám, že se vám to aspoň trošičku líbilo. Za mě to nebylo tak špatný. Ty koně nový nevypadají zase tak špatně, ale asi si počkám na nový barvy, jestli budou, a pak se uvidí, jestli něco nakoupíme třeba i společně s N. Já děkuju, že jste se dívali a zatím. Čuuu, schválně, jestli se zvednu taky. Jazyky.